Zdravím příznivce Pohlednic, odběratele i sběratele. Já jsem Radovan Smukoň z Pohlednic Česka a chtěl bych vám představit některé starší pohlednice, ale hlavně novinky. Tak se do toho pustíme. Tak já začnu asi tou největší pohlednicí, což je Velká pohlednice Českého ráje. Je to už starší pohlednice, vydaná už loni, ale novina skladněná. Českýho ráje se přesuneme rovnou na Šumavu. Začneme třeba Hrad Kašperk, letecký stínek. Ještě jeden Kašperk. Šumavské Trojhradí. To je novinka. Jedná se ohrady Velhartice, Rabí a Kašperk. Úplná novinka, pohlednice Šumava-Srní. Ještě jedna Šumava-Srní. Ze Šumavy to vemem přes Slavkovský les. Kostel svatého Mikuláše pod Prudumem. Slavkovského lesa na rozhraní Jizerek a Krkonoš. Tam můžete najít rozhlednu u Borovice pana Hubaře. Pan Hubař si na důchod postavil rozhlednu, aby se vždycky nemůžil. Zajímavé místo. Pak tady máme další úplnou novinku, což je stávka škola v Železném Brodě. Ještě jedna stávka škola. Železný Brod. Letecké snímky. Zámek Hrubý Rohozec. Kuzmova. Pohlednice Kuzmova. Hrubým Rohozcem zase letecké snímky. No a teď se vydáme k vodě, kousek v Praze, tam můžeme najít jen Velká Amerika, pohledně se všem nasledněný. Když už jsme u té vody, tak krásně snímky Lukáše Lesníka. Teďka si na Otavní. Tyhle snímky se Lukášovi moc povedly. Takže najdete na e-shopu. To by bylo pro dnešek všechno. Jsem rád, že jste to dokoukali až sem. Můžete se těšit na další videa od Pohlednic Česka.
A co bych vám tak popřál? Posílejte pohlednice hlavně. Ahoj.